Zdravím přátelé, kamarádi, zpátky u hry Demon Souls. V minulém díle jsme zabili nějakého buba, nějakého ifrita, nějakého pekelníka a dneska nás čeká návštěva boha. Tak uvidíme, jak nám to půjde. V minulém díle jsme to zkoušeli, ale moc nám to nešlo. Tak uvidíme teď. Neviděli, co? Palicu na druhou stranu. Já jsem tady. Pešáku. No, mě zase upeče, to je jasný. Zjistit, aby mě neodhalil ta svině. Thank you.
Ach jo. Tak znova. Jsem to skoro mohl mít. Tak dělal celou dobu do prdele. Ach jo. Tak mě mohl vidět ten salám. Ty vole, tak mě ten drak furt může bíjet do prdele. Ty vole, když jsem to tak dělal celou dobu a flotu úplně bez problému.
tou rukou do hajzlu.
To je píča! Ješ... Pardon za to slovo, už se... Pardon za to slovo, moc se omlouvám, ale už jsem myslel, že je zas po mně. Fuj ty vole, konečně. Kde se tam dostali? Mě ta sračka utrpení skončilo. To jsme dostali. Dračí duši. Bůh byl poražen. To mám nasrát do kalhot. Adrenalin probíhal na vysoké úrovni. Ale já potřebuji zjistit. Hurá do Nexus. Fearful. I can forge weapons for you, for a fair price. Pravý upgrade. Large Hearthstone potřebuji. Large Hearthstone. Ta baba strašidelná.
punch the demon inside me. Soul of the mind, key to life's ether. Soul of the lost, withdrawn from its vessel. Let strength be granted so the world might be mended. So the world might be mended. Rychle se zbavíme peněz. Já jsem prdel, 10 tisíc nalezl. Pure Dragonstone. Tak. Bůh byl poražen. Akorát nevím. Já nevím. Tady musí být ještě čtvrtý.
A je to. Haha. Fat fuck. Kam jdeš ty, Srágoro? On tak bude za rohem, určitě má stýtva rohem, já ho znám. Ty čokry vyskočil ven. Dušičky vypotřebuju. Tady by měl zdechnout už ten debil. To nebylo vůbec hezký. Headfuck a nějací pohunci. Sorry, kamaráde. Mě trošku... Fet fakt nepočítal, ale na mě určitě něco vyběhne. Ty vole, hoši, já jsem se vás lekl, kurva. Já jsem si vybrat kytičky. Jasný, vole. Já jsem zapomněl, já mám tady dlouho svíňu. Kytička. Já nemám hoši v plánu tady vcípnout. Ne, ne. Vole, ale ti dává jeby. Nějak moc, ne, hoši. Takže je to jak v Elden Ringu, čím větší level mám. Jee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 
Tady ty rytíři jsou trošku na jiném levelu. Ježiš, tady je fakt. Dušička. To hajzlu prkeního. Už běží to hovado. Červený.
No jo, kytičky už jdou zpátky. Ty vole, zase! Piče, zase vole, zase! Zase mě jebne, zůstane mi půlka a stojí a čumí. Do hajzlu prkenýho.
Takže znova. Tady byly čoklové. Ještě jeden tady byl. Tady je. A je. Do prdele! Táhni to aj zlubu, čokle. Tak. Odsahej se, dobrandej se. Mhm.
trošku dávají jiný granáty tady ti. Ty vole! Jo, fuj. Fuj ty vole. Ty vole. Do prdele. Ty vole, já jsem si ho nevšiml. Hlavně, že na něho celou dobu čumím. Ty vole, se tady zazvá tady ta hyena malá. Ty vole, kde se tam berou tady ti? Vyzvednu ještě kytky. Jo, to je taky dobrá svíňárna toto. Kurňa už! Tyhle, co to je za sračky toto, vole? Trefím vždycky strop. Ok.
Vždy vrnout pítka. Hello again. I'm keeping a close watch on your belongings, don't you worry. Takže já jsem zase přetížený. Tak přátelé, kamarádi, já bych se tohle epizodu s vámi rád rozloučil a uvidíme se u další epizody, kde budeme dál pokračovat tady zpátky na hradě na Smradě. Děkuju všem, pokud se video líbilo, budu rád podporou sledovanosti, ať už tady na Twitchi nebo na YouTubeovém kanále, kde spolem můžeme procházet tady tuhle pekelnou hru a uvidíme se u další epizody.